Takže my jsme si dneska připravili s Degečem další challenge, protože jsem přijela z Norska. Degeč přijel, musíme oslavit. Jo, musíme to oslavit challenge, další nechutnou challenge. No a tentokrát to je What's in my mouth challenge, což znamená, co mám v puse. Výzva. co mám v puse. Každá jsme si připravili 5 věcí a budeme mít na očích škrabošku. Budeme se navzájem krmit. A budeme hádat, co to je. Takže první. Jak jdeš? Co mám dělat? Budeš strkat. Jo, ještě jsem to byl, ale to bez boh, to začne. Budu strkat? Budeš strkat. Je to tak líp? Ne. Už bych to tak hodně, ne? Co to je? Bylo cítit tlak z boku. Já jsem říkal, to cítit. To 2 kilometry. Teď chuťovka pro Degeše. Máš něco takovýho? Jo. Já totiž vůbec nevím, co ta druhá jako... Jazyk máš? Vyplátí jazyk? Ne, to už se to nebude. Co to je? Aspoň to bude. Těstoviny? Jo. Domácí. Tyma. Říká, tvoje, ona mi dává to. Ona mi dává nějaký éčko, co ti na jazyk. Nebo nějakou prasi, jakou tu jsme to rozjeli. Takže druhý. Bože. Já dělám hořičku, ale to je jakoby z toho... Třeba tohle vypadá tak. Reprezentativně. Doufám, že všichni víte, co to je. Já se bojím. A je to jako kýdlo? Je to kýdlo. Otevřu. Já se bojím. Otevřu. Kurva, co to je? Houba? Jaká? No, je to dobrý docela. Takže to, tohle nemí Degeš. Takže poslouchej, to náš jisté. Jo. Tak jo, Degeš. To je lehký moc. Ale je slaný. Já to takhle nikdy neměla. Je to hrozný. Už to máš přikryt chyt. Ne, nemám. Já to přikryt, já potřebuji pít tady. Tak tady máme jednu specialitu z Norska. Už jsem úplně ujetý na to, nechápu to proč, ale... Vyplázný jazyk. Víš, to je zase nějaká pravda. Dám ti to tam z prstí. Já jsem to nikdy neměla. Já když mám... Ty má, co to je? Nevíš, co to je? To je nožka speciálita, to je to. Mě to máme hrozně rádi. To je to kyselýho. Zároveň strašně slaný, no. Že je slaný? Jo, kyselý a slaný. Jako to je to slaný, je to slaná verze. Ty vole, už vím. Lékořice. Jo. Takže další pro Degeše. Máš ličku. Jak mi to dáš? Na žličce. Moc nedejchuj. Jinak můžu na plici. To je asi prdel. Nedejchuj, je to tady na krát. Kurva, co to je? Nevím, mám to na rychlu. Na rychle všude. Ty má to jaký prášek do pečiva, ne? Monokolej? Ty má, nevím. Vyprášek a je to nechutné. Počkej, já to mám úplně na jazyku.
puding? Ne. A je to přísada do něčeho? Jo. Zalivá se to vodou? Vodou, mlíkem. Já to úplně, tady na to chuť úplně znám, ale senzorická analýza. No hej, to jsme to právě měli v té škole, no. První písmenko mi řekni. Š? Nebo také, jak tomu říkáme my. A jak se tomu říká normálně, nekdyž? Normálně to jsou tři, dvě slova a jedna předložka. Je to něco silnější. Pečeš k tomu něco. Pečeš k tomu něco? To bude hodně nový video, jenom jak já dám čtvrtou položku, ty jo. Máme jenom 10 minut, ne? Kapacitu. První písmenko. Š. A pak je předložka? Ne, první je B, pak je předložka a pak je Š. Nebo K. Š nebo K? B, pak je předložka, pak je Š nebo K. Předložka je S. A pak je Š nebo K, jo? Je to sladký jídlo. Budičky s krémem? Jo. Šodo, jakože to nehráš. Cože? Fakt jo. Další pro Negeše. Máš žličku? Jo. Asi všichni poznáváte, kdybyste to nepoznali, je to tohle. Akorát to musíme trošku upravit. Tak to máme. Ježiš, to je to živý? No bylo to živý. Tak když otevřu, chtěla jsem to nad rybnice, má smazané. Ne, jestli mám kuzi. Tak mi to dáš. Pusu otevře. Pojď. Co to kurva je, do piči? Tak když znova otevřu pusu. Co to nějaký červ? Ale ne. Ale já to znám tu chuť. No, ale to je něco slizkýho a studenýho. Takže to je... Co to je to červ. Proč to máš na červa? Nevím. Takže to... Já jsem... Nemno, já ne... Dege. Co? Je to... Už ti to letí. Otevři pusu. Co ti letí před pusu? Já se bojím. Otevři. Ale je to... Jako jim to normálně? Jo. Fakt to jim? No normálně ne, ale jíš to. A chutná mi to? Jo. A tak to bylo. Možná. Pojď, otevři. Krevetá! Jsi vzala krevetu? No tak, na zahradě mě víš. Tak a poslední pro Negeše. Možná to neznáte, ale... Já to znám. Ale prostě... Já si teďka nebudu komentovat, nebo to Negeš pozná, co to je. Je to něco, do čeho kousneš. Jo, jakoby já ti dám větší kus a ty ho ukousneš. Paperkáker. To je taky norská specialita, to jsou takovýhle, jo. To jsou takovýhle srdíčka. V Norsku to prodávají za jednu noku, takže za dvě nějakých 2,80. A jsou to takový perníčky. Jsou taky perníčky. A takový... Jako lotusky, no. Jo, jako lotusky. Hej, ty krevety. Tak teď jdem dojíš peperka. Já jsem se bála. Krevety. Krevety s peperkákem. Já jsem se bála, že to je nějaký červ úplně. To měl totiž takový ten tvar. A i to tak divně to smrděl, ale já jako krevety miluji, takže v pohodě. Takže my se s váma loučíme u tady toho videa a jo. Příště bude asi vlog ze Silvestra, že? Příští video bude vlog ze Silvestra, jdeme do Gdaňsku. Těšíme. Tak se taky nenechte ujít. Odebírejte. Odebírejte náš kanál. Zdar. Že? Dostaneme na rohošku. Dáme si na oči rohošku. Co to jmenuje? Škrabo, škrabošku. Nazdar. Já jsem vám kolik tam jen. Na to čest. Takže do škody musíme spouknout. Strou Hanka. Já si říkám Hanku.